Vážení a milí občané, zádobu závěšina a milhostova. Úvodem mi prosím dovolte, abych vám jako starostka popřála do nového roku 2018 spoustu zdraví, štěstí a spokojenosti. Vám i vašim blízkým spoustu hezkých dní, více lásky, více hojnosti a radosti. V každém z nás ještě rozdnívá atmosféra vánočních svátků. Já doufám, že jste všichni využili jedinečné příležitosti a oprostili se od všedních starostí a povinností. A strávili jste tyto chvíle v klidu, v kruhu svých nejbližších, kterým jste určitě schovali nějaký malý dárek pod stromeček. Osobně mám Vánoce moc ráda. Především dávání dárků. Protože dárek je podle mého vyjádření slov mám tě rád nebo ráda. Myslím, že čím je dar méně drahý a méně okázalý, tím více může vyjadřovat lásku k nejbližšímu okolí. Nedělám si iluze, že rok, na jehož prahu nyní stojíme, bude jednoduchý. Jsem však optimistka a věřím, že jestliže jsme si v uplynulých měsících uvykli na stížené podmínky, pak dokážeme další pracovní i životní výzvy zdolat snáze tak, aby nám zbylo více času a energie na všechno, co do našich životů vnáší radost, štěstí a potěšení. A nezapomeňme, jak praví známé české přísloví, každý svého štěstí strůjce. A já bych si moc přála, aby tím strůjcem štěstí pro naší obec byl právě každý z nás občanů zádobu Závěšina a Milhostova. Vážení spoluobčané, děkuji vám tímto za pozornost a ještě jednou přeji vše dobré vám i vašim blízkým. A na úplný závěr mi dovolte rozloučit se větou, kde je málo úsměvu, tam je málo úspěchu.